Tak, holčičku jsme pomocí talíře vysadili. Kočička teď dělá první svý kroky v kůlně. A kam pak si to holčička moje malá namíří? No pěkně se natočí, abych ji mohla vidět. Má čumáček pěkný, hezká holčička a prozkoumává okolí. No a vykračuje z talíře první krůčky naší stavitelky a nechce se jí talíř známej, z toho se jí nechce. Takže že by, tak zkusíme to na druhou stranu. Tak pojď ke mně, kočičko malička, pojď. No někam se vydej z toho talíře. Jsi pěkný mocek. No, hezky jsme tě vykrmili, viď? No, tamhle máš domeček, jeden a druhý. No, tak. Takže by už byl první krok do světa? Ještě ne. Tak, teď už to vypadá nadějně. Tak. No. A holčička moje už má tři packy mimo talíř. Tak, to ještě pořád ne. Pořád zkoumá, tak. A už je v té kůlně. Už to prozkoumává. Prostředíčko její, no to je její. A stavitelka začíná. Možná, že nám talíř přestěhuje. Vydává se, očmuchává. Tam má svůj domeček. Tak. Má ho svůj. Zkoumá. No, kam pak se jsme schovala? Tak, kde pak seš, myšičko moje malička? A myšičku máme schovanou. Čmuchá, slyším jí.